Jak mě řezali tu, tak ten koneček mě rozšlehal tady ty ruce a to mi tekla krev z toho. A oni, když viděli, že jak jsem boxoval, tak jsem byl zvyklý na ty rany, to tak, to jenom hlava lítala tak, ale nebyl to efekt. Vylamali mi zuby, plomby mi vypadaly a to tak, a když viděli, že to nezabírá, tak začali s tím bejčákem. No a tak mě bombardovali tam do večera.